Dobrý večer všem, vítejme u dalšího pokračování podcastu Soma Cesty ke zdraví. Soničko, přeju dobrý večer, rád tě vidím. Taky tě ráda vidím, ahoj Matuši, ahoj diváci. Dneska se moc těším, Matuš má pro nás nějaké novinky. No. Co jsi dneska zažil a co tě to přivedlo, k jakým myšlenkám? Mě to přivedlo ke klidu. Já jsem dneska opouštěl stres z toho, že věci jsou tak, jak jsou a že nejsou jinak. I když jsem třeba neměl představu, jak jinak by měly být, tak jsem jenom věděl, že nejsou tak, jak já chci, aby byly. A to bylo hodně nervů, hodně stresu a navazovalo to na velmi dlouhé příběhy, počínaje mými zdravotními příběhy z minulosti. No a co se dneska konkrétně stalo? Jak jsi pouštěl jako stres? Otevřel okno a řekl, běž? To vidíš, to jsem měl zkusit. To jsem měl zkusit už dávno, třeba by to k něčemu jako pomohlo. Ne, já jsem po velmi dlouhém období snahy a úsilí a takové představy, že potřebuju se aktivně nějak účastnit, podílet, vymýšlet to, potom to realizovat, jako, že jsem to vlastně já, kdo způsobuje případné ty změny toho stavu. Například ohledně zdraví a nemoci, to ale nebyla pravda, protože já jsem třeba rok a půl byl přesvědčený, že můj přístup je správný. To se později potvrdilo, ale můj stav se dále zhoršoval. Jo, jako a chodil jsem ještě míň a míň a viděl míň a míň a třásl se víc a víc a další nějaký jako detaily. No a když se mi tohle spojilo dneska, tak mně došlo, že zažiju to, co potřebuju zažít a nic s tím neudělám. Jo, tam byl moment, kdy bylo ve hře, že třeba oslepnu. A to by mi mohlo dost komplikovat život, že jo? Ale ta poenta byla ne se tomu bránit a tím to vlastně oklikou posilovat, ale přijmout to a nebát se, že bych třeba i oslepl, jak mi několik lidí tvrdilo, že je to jako nevyhnutelný. A to je práce zase s tím svým strachem. Upřímně, ono vlastně nikdo nevíme, jaký příběh jsme si vybrali. Něco dokážeme ovlivnit, něco ovlivníme včas, něco ovlivníme až když je pozdě, nebo nám to dojde až když je pozdě. Ale každopádně, cokoliv zažiju, počínaje tím zdravím pro mě, to je jako nejaktuálnější můj příběh, tak mě to učí důležitějším věcem než tomu, o co jsem právě třeba přišel, jestli to byl sport, nebo to bylo ježdění na motorkách, nebo to byly hory a vysokohorská turistika, kterou jsem dělal. Protože ta nemoc, jak jsem ji přijal, mě naučila ještě mnohem důležitější věci, než teoreticky jen to, že nemůžu chodit po horách a nemůžu jezdit na motorkách, protože i to vyrovnávání se s tou nemocí a s
s tou motorikou a s těmi spojenými příběhy mě vedlo k mnoha uvědoměním. A díky tomu já dneska jsem tady a tady zdravější, než když jsem byl v plné síle. Je to paradox, ale navazuje to na to, že prožiju to, co potřebuju prožít. A to poznání, byť ta cena na první pohled někdy může být třeba vysoká, je cennější než ta ztráta. Má větší hodnotu. Bych se chtěla zeptat, když jsi říkal, že jsi měl 2 roky ten správný přístup a přesto se tvůj stav zhoršoval, nakolik v tom přístupu byla rovnováha mezi rozumem a láskou? Protože já jsem dneska byla na regresní terapii ráno, paní to vždycky zakončuje takovými afirmacemi, které mám říkat nahlas. Třeba přijímám svůj život, jsem svobodná nebo nic takového. A ona se mě pak ptala, jak se teď cítíte, když jste si jako odafirmovala prostě takové nové báječné věci. Říká, necítím nic. Ona, no vy to tak jako berete hodně na výkon. Říkám, no, já se cítím tak jako hodně rozumově. A řekla mi, ať si představím, že prostě pokud mám strach jít dál, nebo co bude dál, tak že mě vedou za ruce andělé, za každou ruku jeden. A jeden mě tlačí a druhý mi zametá cestičku přede mnou. Tak jsem si to představila a já jsem úplně viděla, jak pravou rukou se v pohodě držím anděla, nechám se tlačit, zametat všechno, ale ta levá ruka, ta prostě vůbec nechtěla toho anděla, ta se tyjo tam mydlila, prostě nechtěla se držet anděla, tak jsem si musela pozvat ještě jednoho, tak 2 andělé všema rukama drželi tu moji ruku a ona se chytit nechtěla. A ten moment, kdy mi ta paní jako pomohla si uvědomit, že vlastně to fakt dělám tak jako rozumově, já jsem teďka na té terapii, já chci teďka ty výsledky, já chci vidět, jak se mi změní život, jako vidím to prostě, jak ten růst, jak prostě, jak to má být, tak teďka ti se budou chovat jinak, jo. Tak já jsem vlastně ani necítila, co to se mnou dělá a ta moje levá ruka vlastně to ukazovala v té vizi. No a jak jsem si to uvědomila, tak nějak mi zaplavila taková láska v srdci a s tou láskou přišla i důvěra a takový pocit tepla a s tou láskou já nevím, odkud přišla, jo, jestli nějakým uvědoměním a já jsem se s tou láskou pak toho anděla chytla jako pevně. A mi přišla, jako kdyby ta pravá je taková rozumová, ta výkonná, ta chce ty výsledky, pěkně terapie za terapii, prostě postupujem a ta levá je ta jako důvěra a ta láska a prostě nechat se vést. A mně přišlo, že já se s tím učím jako rovnováhu, protože pokud bych se jenom tak jako lásky plně nechala vést, mohlo by to taky vést k jakési pasivitě, nebo jako sice budu šťastně plout životem, ale třeba se nenaučím svoje lekce, jo? Když bych úplně jenom tam na tu jednu stranu. Na tu druhou zase je to takové tvrdé výkonné, zase tam, když jsem moc, tak zase necítím tu lásku a důvěru moc, to je jako kdyby držím. Tak mi nepřišlo, že vlastně i to zkoumání je fajn a potom i někdy uvolnění do té lásky je fajn a možná tady to uvolnění do té lásky a důvěry mi doteďka až tak třeba úplně nešlo a že jde o to, abych uměla tu rovnováhu. Jestli i třeba ty, když jsi dneska říkal, že se uvědomuji, že všechno je dokonale tak, jak je, tak třeba se taky přeleváš toho extrémněji mozkového, rozumového přístupu, kdy se zkoumáš od nevidím do nevidím roky, prostě všechno, počítáš výsledky, kalkuluješ, třeba ještě je to taková jako tendence z minulosti a občas přijde ta chvíle té úlevy, kdy prostě tak to přijmu a to je třeba zase ta to okno, ty dveře, kdy pustíme tu lásku, ať zase nás chvilinku nese a vyživuje. Třeba se to učíme jako vyrovnávat, víš? No. A
To zdraví se spraví, když to bude v rovnováze. To je třeba jako můj dnešní příběh. Já mám čím navázat dalšími aktuálními příběhy svými třeba, kdy minulý týden se otevřel příběh tak hluboký, že mě vůbec nenapadlo, že by se to dalo zpochybnit. Ukázalo se, že to byla otázka, jestli svět a život je bezpečný anebo nebezpečný. Myslíš tu naši epizodu minulý týden? No, a to, co předcházelo a tak? No, ono to s tím souvisí, že jo? Protože když žiju v bezpečí, tak se můžu spolehnout na to oklikou, že co zažívám, mě rozvíjí. A stejně tak to mělo další ještě implikace. My jsme vlastně dneska s jedním klientem poletovali okolo toho, že nemusím chápat vůbec nic, a to je zrovna to, o čem jsi mluvila. Protože já tu nejsem od toho, abych rozuměl všemu a na všechno měl dosah a všechno bylo podle mě. To zjevně není ten příběh a já... Bože, aby se rozestoupilo. No, hele, někdy i to je fajn, jako může se to hodit. Ale nemusím lpět na té kontrole a hlavně ukázalo se naprosto dokonale. Totiž, že i to zhoršování toho mého zdravotního stavu mě totiž vedlo do takových hloubek vnitřně, v té vnitřní práci, že až když jsem byl dost hluboko, tak jsem mohl zpochybnit dostatečnou hloubku jakoby svých přesvědčení a změnit ty svoje názory i v těchto hloubkách a postavit to znova jinak, ten život, vlastně ten model světa, ve kterém žiju. Blbý, ale velmi důležitý, naprosto nevyhnutelně důležitý, nevím, jak to ještě nazvat, nepřekonatelný ve finále, je cokoliv, co v té hloubce toho podvědomí bylo. Tam se můžem bavit a měl jsem docela zajímavý rozhovor tady se sousedem o víkendu. Můžeme se bavit o době před naším narozením. Tam nejde o to, že bych si měl pamatovat sám sebe v matčině lůně v době před mým narozením, ale jde o to, že z té doby mohly být zakódované nějaké znova vzorce, to navazujem na ten minulý díl, které ale nebyly moje. A když zrovna jeden z těch vzorců měl být, že svět je nebezpečný a ohrožuje mě, no tak mi to sice v minulosti pomohlo dostat se tam, kde jsem teď, ale rozhodně není potřeba s tím žít jako další 200 let nebo libovolně dlouho. V momentu, kdy si to uvědomím, tak to můžu nastavit podle sebe a ten svět je o dost hezčí. Nemluvě o tom, vytěžil jsem minulost a teď můžu s tím novým setem, tou skupinou těch názorů a nastavení, které mě jsou vlastní, tvořit jinou realitu
a jiné věci, protože když tam příklad svět je nebezpečný, tak některé věci, například pocítit důvěru k tomu systému, k tomu světu, životu, nebo třeba vlastní mamce, jo, tam je spojka, to je matka jako matka, jestli je to svět, země, nebo je to moje maminka. Tyhle dvě věci se navzájem vylučují a analogicky jsou páry hodnot, názorů napříč všemi názory, kde v mnoha případech je to buď a nebo. No a tohle buď a nebo je dobrý mít zvědoměný, vědět, co ty páry jsou, typu, příklad, docela zajímavá perlička, když jsem si zakázal smutek, tak jsem zároveň přišel o štěstí. A podobně. Takže je dobrý vědět, jak jsou ty páry postavený a případně se rozhodnout, co je tedy pro mě priorita. Co si vybírám? A možná taky, že možností bude víc, nejenom to buď a nebo, které je v tom programu. Souhlasím s tebou, protože zrovna ten příklad, který jsem zmínil, smutek štěstí, tam to není buď a nebo. Tam to je, když připustím smutek, když ho přijmu, teprve můžu být šťastný. Tohle je moje zkušenost například. Takže může tam být přijetí celého toho spektra. A výsledek je ten... Ale jako kdyby mnohokrát lidé mají, že buď musím zůstat v té práci, anebo prostě, i když mi to tam nebaví, anebo prostě práci ztratím a bude to těžké. A tím žiju, jako bude to těžké, budu bez práce, bude to obrovská změna, anebo zůstanu v práci, kde nejsem šťastný. No. A ani jedna možnost se jim nelíbí, ale třeba tak jsem to myslela, že třeba možností bude víc. Prostě někdo jim může práci zprostředkovat, ale když nejsou otevření, že to může mít nekonečně mnoho možností, může tam být božský zásah třeba, může to být snadné, tak žiju jenom buď a nebo a tím, že ani jedna možnost neuspokojuje, tak vlastně visí ve vaku. Ve frustrovaném jako vzduchoprázdnu. To jo, to je. Program. Bude to takové nebo makové, tak jsem to myslela, že to může být i úplně jinak. No, především to by bylo, řekl bych, zbytečné, neopodstatněné zjednodušení. Jo, proto je stejně, pokud si můžu představit, že to je buď a nebo, špatná práce nebo horší ještě stav, nedej bože, já nevím, teď to jede jako bezdomovectví a nemám na úvěry a hypotéky a já nevím co, umřu hlady a všecko možný, jasně, jako miliarda takovejhle černých scénářů. Jakoby ta otázka v ten moment, proč si ty lidi nepředstavují něco hezkýho? Jako... Ale já jsem to myslela, že když nejsou zvědoměné ty možnosti, ty jsi říkal, že si musíme ty alternativy prvně zvědomit a pojmenovat, že lidi mají neurčitý strach, ale dokud si opravdu slovně neřeknou nebo nenapíšou, moje vlastní strachy jsou, že buď to nebo to, když to neuvidí, tak vlastně ani neví, čeho přesně se bojí. A až když se to zkonkretizuje, tak si můžou uvědomit, jo, já vlastně bych to mohl mít i jinak. A potom si můžou něco představit. Ale pokud je to skryté a jenom mě to ovládá a já se snažím předtím unikat a nemyslet na to, tak vlastně žijou v té variantě jen těch dvou vzorců, které jsou v tom programu. A dovolím si to prodloužit, tu úvahu. Já v té špatné práci
můžu být tak dlouho, až to bude nesnesitelné a potom přijmu i riziko, že třeba nebudu mít ten příjem nebo že já nevím, co se dalšího stane. A nebo jsem mám rád, vím, že v té práci, kde to není dobré, nechci zůstávat a jednak čím mě ohrožují iluzorní rizika, jo, myslím, potřebuju si myslet, že bych to nezvládl, třeba v ten moment potom, co všechno jsme v životě zvládli, každý jeden z nás, a stojí mi to za to? No, já si můžu vybrat, buď to bude další cesta, kdy už budu tak na nervy, a to ještě pozor, jako lepší varianta, nepromítne se to do zdraví. No, takže další varianta, už to nedávám, jsem na nervy, nevím, co ve finále, ta rodina třeba, tím může trpět ještě mnohem víc, protože vnitřní stres z té nepřijatelné práce, jo, a to jsou takový zjevný a skrytý faktory tady tohodleto. A nebo mám se rád, kratší příběh, třeba se šťastnějším koncem, tudy cesta nevede, půjdu i nudy. OK, vždycky je nějaká cesta. Ale musím věřit, že je. Pro některé lidi může být stejné téma jako tvoje zdraví. Jasně. Takže na začátku, dokud se lekce nenaplní, budou tam, protože oni musí pochopit, že to třeba můžou zvládnout. To nemusí být. Tady ten horor bude. Nemusíme chodit daleko. Nemusíme chodit daleko. Mojí mamce trvalo 22 let. Nepočítám to, nebo nepočítal jsem to teď. Bajoko, 22 let, než pochopila, že nepotřebuje zažívat další příběhy s mým otcem. Tam mi nešlo o to, že jeden je dobrý a jeden je špatný. Ty dva k sobě prostě nepatřily. Ale lekce se naplnila po 22 letech. A výsledek je ten, že oba jsou šťastnější. Což je perfektní. To je stejně jako mě nevyhovuje případná práce, tak těm lidem okolo nemusí pasovat třeba moje osobnost, nebo cítí můj stres, nebo to je všechno, ovlivňuje všechno. Každý má svou životní lekci a nezáleží na tom, jak rychle ji vyřeší, ale vlastně, co se s ní poučí, jak se z ní poučí, co mu přinese. A když do toho jdu s tím, že je správně třeba to, že jsem teď byl nemocný, nebo jsem měl špatnou práci, nebo problematický vztah, no tak můžu rychleji pochopit, co byla poenta ta lekce, a jít dál. No a zároveň, jak mi ten klient řekl, doplnil naprosto trefně, sice tím vědomým přístupem se dá doba průběhu ta lekce zkrátit, ale tvrdohlavostí a lpěním a kontrolou a vymýšlením, jak bych tu lekci nemusel přijímat, se dá dost výrazně prodloužit a i to jsem vyzkoušel. Podepisuju. Takže vlastně emoce a myšlenky musí být uzdravovány současně. Čistě racionální přístup nestačí, je třeba i ta láska toho jení.
No, nemluví o tom, samotný rozum to nevymyslí. Někdo mi vysvětloval, že to, co tvoří v té realitě, jsou právě pocity a emoce. To znamená, já můžu teoreticky sice mít zvládnuté alfa omega, ale dokud... A už teď mi to rezonuje pro mě samotného, jo? Dokud si nedovolím ten prožitek, tak mi teorie v hlavě moc platná není. Ta hlava realitu nezmění. Možná souvisí, jako kdy jsme příliš v hlavě, kdy ten rozum je dominantní. Podle mě to ve stavě, kdy tělo není uvolněné, protože třeba cítí nebezpečí, odpojujeme se třeba od těla, od těch emocí a zavládne ten rozum, který se nás snaží zachránit tím, že prostě řeší, ovládá, prostě snažíme se být v hlavě prostě zdraví. V situaci, kdy nejsme uvolněni, kdy jsme ve stresu a přelevá se to příliš do té mentální energie. V té situaci, pokud třeba i vizualizujeme nebo děláme různé techniky, teď jsem si vzpomněla na sebe, já si ráno představuju třeba, že jsem velké světlo, přitahuju lidi, kterým třeba můžu pomoci. A vždycky tam ten pán, ten Joe Dispenza řekne jako a přitahujete to srdcem a cítíte tu emoci. A já jsem si dneska uvědomila, že žádnou emoci necítím. Já jsem tak pohlcená tou vizualizací, to dělám prostě správně a tak dále. A vlastně nebyla jsem úplně uvolněna tady do toho a často třeba poslední dobou jsem nebyla. Já si myslím, že když je toho hodně, když je člověk ve stresu a příliš převládne ten rozum, tak jako kdyby my si nedovolíme ty věci cítit. Ale jakmile ten stres poleví nebo uděláme něco, že se uvolníme, tak zase se třeba uleví a my se tak jako roztečeme zpátky do těch emocí, do toho těla a potom můžeme zase cítit třeba tu lásku nebo něco hezkého. Tak já myslím, že převládání toho rozumu je to, jak jsi řekl, že svět není bezpečný. Tak je to prostě tendence... No, paní, u které jsem dneska byl na akupunktuře, to sumarizovala velmi dobře, když říkala, že srdce je v přítomnosti, zatímco hlava se snaží neustále zasekávat v nějakých bodech časových, každopádně neaktuálních. U mě to třeba ještě bylo s těmi stresy a strachy tak, že jak jsem zažíval ty stresující a bolestivé momenty, tak jsem přemýšlel o tom, jaké vnější znaky ty stresující a bolestné momenty mají. A pak už jsem se jenom cyklil furt do kolečka, protože ta mysl, která zprvu pomohla mě ochránit od té velké bolesti, kterou jsem prožíval, no tak to je jako sirky, jo? Dobrý sluha, zlý pán. A už se potom jenom cyklila pořád do kolečka. A teď poenta je pustit mysl a cítit. A to je i ohledně mého projektu, jakoby průzkumu a studia spodních tří čaker, které jsem na velmi dlouhou dobu omezil. A bylo to právě kvůli racionalizaci. Akorát, že racio svět stejně nepostihne. A ba co víc, může to výst až tak daleko, že to třeba omezí zrak, protože tělo ukazuje tu nepravdu, ten omyl. No a to jsou další příběhy, které na to navazují. No a řešili jste ty spodní tři čakry na té akupunktuře? Proč jsi tam vůbec šel?
Chodíš pravidelně, nebo to tě tak napadlo? No, já s tou paní jsem v kontaktu velmi dlouhodobě a řešíme zdaleka nejen akupunkturu, řešili jsme i cvičení, řešili jsme fitodoplňky, potravinové doplňky a mimo jiné taky určitě se do toho dá započítat nějaké rozhovory, které pomáhají mě posouvat de facto na bázi psychoterapie. Chvíli jsem tam chodil i na kraniálku, na kraniosakrální bioryniku. A teď se z toho vyvrbila akupunktura. A víceméně teď to byla druhá. Aktivovali jsme těmi jehličkami oblast kolem pupíku a uvidíme, kam to vede. Platí, co jsem řekl stokrát. Je mi jedno, co mi pomůže. Nepotřebuju to kontrolovat ani chápat. A co mě nějak zarezonuje, stejně právě jako ta akupunktura, do toho jdu, ztratit není co, stejně prožiju jenom to, co potřebuju. No a co jsi prožil třeba předtím, nebo přitom, nebo potom? Po jehličky kolem pupíku. No Ta a druhá, která na to. tak prožil. Tady je dobrý jakoby připomenout, možná jestli je to slovo, nebo osvětlit, to je lepší slovo, že tam nejde o to, co prožívám bezprostředně v momentu, kdy mám kolem pupíku napíchané nějaké jehličky. A to je z mé strany jednoznačně přijímání té procedury s tím, že té paní, ke které jezdím, bezvýhradně věřím a ona má informace, které já nemám a nepotřebuju mít a věřím, že je to právě ve směru průzkumu a aktivace těch spodních tří čakr, že jo, popíky No, oblast tak tam třetí došlo k čakry. tomu, že ty jsi nedávno v jedné epizodě říkal, že se kdyby rozhodl, že se té druhé čakře budeš věnovat. Ano. A skoro už jenom tím pouhým rozhodnutím se ti zvýšil ten třas. Tak mi přišlo, že to jak tlakový hrnec, ta druhá čakra, tak třeba, že i něco se dělo u toho procesu. A nebo to bylo jenom na začátku, ten jako děs, že teď se jdeme dívat pod pokličku toho, co tam hnije. A teď už vlastně je jedno, co se děje, teď už to prostě probíhá, mění se a léčí. Už je to lepší než na začátku, když se rozhodnou. Tak jsem to myslela, jako kdyby, že to bylo hodně dramatické, tak jestli i teď to je už dramatické méně. Ne, zrovna třeba v tomhle případě žádná dramata nebyla, jako v případě té druhé čakry. Ono nemusí tam být žádná podobnost, já jsem to měl zrovna takhle. Každý to bude mít jinak podle nahromaděných stresů nebo strachů nebo kontrol nebo myšlenek nebo já nevím jakýho omezování toho proudu, té energie. Takže tohle bylo naprosto skvělý. Já bych to přirovnal k lázním, jo? To začalo lehkou masáží a nahříváním nohou a ledvin. A potom teda ještě jako masáží, masírovávání olejů. A potom jsem se otočil na záda a aplikovali jsme ty jehličky. Potom ještě byla jakoby masírování rašelinového oleje kolem toho pupíku. A celý to tak jako plyne, jo? To je možná hlavní myšlenka těch mých návštěv zrovna tady u paní, ke No to které pěkně plyne, protože se tam vlastně pracuje s
tělem, s emocemi, s energií, vrací se vlastně s tekutostí. Plnost svého života. To je tekutost, je slovo, které mě naučila paní Martincová, už ji i zmíním. Protože to je krásný, ty návštěvy tam u ní jsou velmi obohacující. No a poenta je ta tekutost. A tekutost je cit, zatímco ratio je stuhlost. Jo, to se bavíme vlastně pořád o tom samým, že jo, když věřím životu, nechávám ho plynout, já jedu na jeho vlně, jo, teď obrazně řečeno. Zatímco, když se zasekávám v té neurotické mysli, tak to nemá s plynutím vůbec nic společného. Jsem třeba slyšela takovou představu, že mentální tělo člověka vypadá jako mřížka. A pokud ta mřížka je zdravá, tak se jako kdyby tak rozsvěcuje celá krásně, je taková jemná, velice hustá a zase zhasíná. S každou myšlenkou jako kdyby se rozsvěcuje a zhasíná taková veliká jemňouká síť. A díky tomu třeba, pokud je zdravá, tak my třeba máme záměr mít nějaký geniální nápad, najít řešení a to řešení se stáhne všemi těmi dráhami jako komplexní model a já najednou, protože to přijmu komplexně celé, tak já to řešení třeba najednou intuitivně znám. Jo, a budu i vědět, jak jako stahují se jako veliké komplexy, celé datové balíky v nejvyšší rychlosti, jakou si můžeme představit. A takhle vypadá zdravé mentální tělo. Ale u většiny lidí není zdravé. Za prvé není tak jako jemné, takové vytříbené a husté. Vypadá třeba jako rybářská síť, která má uzle. V těch uzlech jsou třeba ještě nějaké usazeniny, v jiných místech jsou veliké díry. To znamená, pokud ty si to nazval stuhlostí, ale já si myslím, že i mentální tělo může být krásné, zdravé a plynoucí. Třeba plynoucí, jo, aby to prostě ty impulzy krásně jako plynuly. Emoce třeba můžou téct, co by ne, ty připomínají třeba spíš takové jako moře. Ale i ta mřížka může být krásně plynoucí a fungující a přinášet nám prostě božskou tvořivost, jak vytvořit nádherný svět. No ale když tam je ta rybářská síť, tak my potom i tou intuicí, i těmi božskými vhledy dostaneme jenom kousek té informace. A potom z druhé strany kousek, tam ten se zasekne. A nebo se nám to tam někde začne cyklit. A my máme pocit, že nemáme nápady, že neznáme řešení, nebo dostaneme nějaké impulzy, myslíme si, že to je nová práce našich snů, ale je to nekompletní ta informace, ale neznamená, že nepřišla z vesmíru kompletní, ale naše mentální tělo je prostě děravé, zauzlené, plné těch jako takových hnízd. Takže to tam třeba nepropouští. Tak já si myslím, že by i ta mysl mohla být krásně zdravá, aby byla tak prostě zářivě pouzující a božská. A teda emoční tělo zase prostě tak krásně plyne, jak taková medůzka, bez nějakých, jak třeba zažijeme trauma nebo úraz, jako kdyby tomu se říká entanglement anglicky, že se to emoční tělo tak stáhne jako vyděšená medůzka a zauzlí se třeba i s tou fyzickou tkání. A my potom i při pouhé vzpomínce na něco nebo něco nás stimuluje, aktivuje, tak my v tom místě, kde bylo to zranění, tak třeba máme ještě ty prožitky, nebo to prostě se spojí emoce i to fyzické tělo, se to tam zauzlí, nebo se to, nedej bože, zauzlí i s tím mentálním tělem. A to se prý pozná tím, že mám myšlenku a jak mě to napadne, mám najednou fyzický projev a ještě emoci. Pokud se všechny tři aktivují naraz, tak tam je zauzlení. Myšlenky by neměly souviset s emocemi a už vůbec nevyvolat třeba bolest. No a to si myslím, tady z těchto zauzlení vzniká spousta těch jako kdyby problémů. A že to pak neteče.
podstatná věc, kterou se vyplatí, abych připomněl nebo doplnil, omlouvám se, byla ta, že v mém případě byla zrovna o to důležitější ta tekutost, o co více jsem utíkal do té racionalizace. To je jedna myšlenka. Druhá, která mě vyplavala, je mysl a intuice, ačkoliv nepracuju s modelem emočního nebo mentálního těla. Mysl a intuice podle mého chápání jsou dvě různé věci, protože mysl zkouší intuici, nebo v mém případě zkoušela intuici obohatit a učinit je lepší. A to neexistuje. Jakoby my tady nejsme od toho, aby jsme vymýšleli lepší scénáře světa. Já to desítky let zkoušel, nevedlo to vůbec nikam, držím palce každému, třeba tam někdo má tu cestu, ale já ne. Moje cesta je přijmout mimo jiné můj svět, ale svět obecně, tak jak je, proto je tak, jak je správně. A poenta té lekce po desítkách let útěků je to přijetí. Přijetí toho stavu tak, jak je kolem mě teď všude okolo. A já za to děkuju. Je to moc hezký svět a je mi líto, nebo líto. Trapně, možná trochu, že jsem to nevěděl dřív, ale lepší pozdě nežli později, v tomhle případě určitě. A jsou lidi, kteří tam vůbec nedojdou, mi bylo opakováno mnohokrát. Bych k tomu chtěla dodat, protože mi to přijde důležité, jak říká, že intuice a rozum jsou oddělené. Já myslím, že třeba v různých náboženstvích nebo filozofických směrech, ať už třeba meditací nebo různými technikami, hatha jogou nebo miluj svého bližního, ale jako kdyby i vírou se snažíme jako kdyby tu naši omezenou mysl, ten náš omezený svět napojovat na něco vyššího. Třeba pokud se to jmenuje rozšiřování vědomí, uvědomovat si, že existuje něco víc, že třeba já to něco víc beru třeba, že nejprve se napojuji na svou duši, na své vyšší já. A jakýmkoliv kontaktem se svým vyšším já, nebo se svou duší, která jako prostě mi přijde, že je větší než já, má nadhled, bere všechno líp, má lepší informace a tak dále, tak vlastně já můžu vůbec tím kontaktem, to je jak kdysi byl starý počítač a vytáčený modemem se na jakýsi pomalý čůrek internetu, kam si napojoval, jo? A postupem času byl vysokorychlostní, teď máme super rychlý. Tak prostě pokud já začnu tím vytáčeným telefonickým spojením, aspoň nějaký první kontakt s tou duší, s něčím vyšším, co mě přesahuje, může to být i jako Bůh a něco velkého, ale třeba může být praktické pracovat se svým vyšším já, s tou svojí vlastní moudřejší částí. Pro mnoho lidí to může být bezpečnější, pokud se bojí channelingu nebo nějakých bubáků. Tak prostě proč nepracovat se svou vlastní částí, jenom která je vyšší, vysokovibrační, takže prostě nebydlí s náma jako trvalé furt, protože jsme prostě na jiných úrovních, ale normálně můžeme třeba postupně se ladit na sebe, postupně splývat. Tím se nám vlastně rozšiřuje vědomí, tím se stáváme svým božským já. No a to vyšší já, ta duše, já to tak jako spojuju celkem, pokud to někdo odděluje klidně, tak nám může pomoci opravovat tu mentální mřížku, léčit, přinášet třeba pocit, že jsme milovaní, když třeba nejsme. To znamená, začíná tam interakce a my se vlastně stáváme větší, stáváme se více plní světla a v tu chvíli třeba už můžeme mít i chytřejší nálady,
nápady a třeba lepší nálady, ale já myslím, že tohle to souvisí jako kdyby s tím osvícením. Prostě osvícení neznamená, že se mi jenom tak v hlavě rozsvítí a na něco chytrého přijdu. Podle mě osvícení znamená, že já začnu více spolupracovat se svou božskou částí, neustále ji zvu do svého života, dávám jí, třeba ty tomu říkáš přijetí. Já si myslím, že to je součást, protože já dovoluju té své božské části, že já se uvolňuji a teďka pojď mi řídit život. Já důvěřuju, že to, co se mi děje, to, co prožívám, je v pořádku. To je třeba jeden z těch aspektů, nebo já ji můžu vědomě zvát. Pojď prostě, vzdávám se kontroly, jako zařiď to. Ale třeba pro ten pocit bezpečí, jo, mnoho lidí, nebo v těch dobách, kdy jsem se bála duchu, pro mě bylo jako hrůza říct jako někomu i nějaké bytosti, jestli nejde jak poznat, která bytost je dobrá, která je špatná, jak jsme se o tom bavili. Mně přijde, že ta duše moje vyšší a je prostě bezpečné, je jasné. Pojď prostě převzít kontrolu a v tu chvíli se třeba si i více uvolním a tak dál. To si myslím, že tady tenhle stav, ať už to začne přijetím nebo vědomou práci s rozšiřováním vědomí, s léčením sebe sama a tak dále, je přinášením toho světla do sebe a tou interakcí se vlastně dochází k opravě, k léčení, my se stáváme svou vyšší verzi. To jsem jenom chtěla jako kdyby dodat. A tím pádem jsem už potom, ta mysl se stává sluhou té intuice toho vyššího já. Už to není jako bojovník, který prostě má držet hubu, když intuice přijde, ale je to prostě najednou krásná internetová síť, nachystaná a šťastná, dokonale zpracovat, co to vyšší a prostě pěkně posílá za impulzy. Proč nevyužít všechny svoje části, i ten rozum, ale ať je sluhou mého vyššího já, ať se mají rádi, ať se chápou. No a hlavně, ať jsou v rovnováze. Rovnováhu asi určuje ta duše. Já tomu věřím, že ona tomu rozumí trochu víc, než já se svým malou zásobou zkušeností odkoukaných od světa kolem, kde to ne všichni jako chodí osvícení kolem mě. Já jenom vím, jak vypadá nerovnováha. Já jsem docílil nerovnováhy. Já jsem vybudoval nerovnováhu. A vůči ní se vymezuje rovnováha. To znamená, já v tuhle chvíli nepotřebuju vědět, že 5 gramů tohodle a plus 7,5 gramů toho a tam toho a ne, o tom se nebavím. Ale když se cítíš dobře a máš pocit, že to pěkně plyne, tak se to pozná, že je to správně, že je nám dobře, ne? Tak jo. Já bych dokonce věřil, že mluvíme jinými slovy o tom též. Ale tak či onak, o to nejde. My to jako milion lidí to může mít milionkrát jinak. Bavíme se o cestách ke zdraví a věci, jakoby to, co říkám, je ta moje cesta, která mě k tomu zdraví vede. Stejně jako zdravý může být šťastný, spokojený život. Tam bych nedělal žádné velké rozdíly. Bavíme se o tom, jak žít co nejlépe. A hlavně, jak zužitkovat svoje zkušenosti, kterých každý má mnoho. Jo, já jsem myslela, že tu rovnováhu poznám podle toho pocitu, že je mi dobře. Jo, jo, já by, jo. Nemůžu být toho ultra zdravá ani šťastná, můžu být stále na té své cestě za tou svou lekcí, s tím velkým příběhem, který třeba každý z nás řeší. Ale v momentě, kdy prostě mám pocit, že je mi dobře, tak asi nastala nějaká rovnováha, harmonie. Ale upřímně, já jsem si zakázal dříve pocity mít se dobře. Já, no jasně, jo, takže ani paradoxně s ničím na první pohled tak krystalicky jednoduchým, jako mít se dobře, to nakonec tak jednoduché být nemusí. Ale to nevylučuje, že to máš, jak jsi řekla, proti tomu já nemám vůbec nic, pokud to funguje tobě, tak
Tak je to funkční. Není problém. Já jsem na cestě k tomu si ten pocit znova dovolit. A pak se můžeme pohnout dál. Nebo teda pak se můžu já ve svém příběhu zabývat něčím, co na to navazuje. Tak se těším, jak se pohne tvůj pocit štěstí, anebo aspoň příjemný pocit do příštího týdne. A já věřím, že se všichni do té doby budeme mít co nejlíp. A samozřejmě děkujeme i za pozornost těm, kteří to s námi vydrželi až do tohohle momentu. Takže mějme se krásně. Ahoj Matuši. Ahoj Soníčko. Mějte se všichni hezky, ahoj.